Zdar lidi. Čau to všichni. Poslední dva měsíce jsme na našich sociálních sítích s Liborem pořádali soutěž o 3 elektrické koloběžky v hodnotě přes 100 000 korun. A dnes tady máme 3 výherce, a to Pavla. Čau Pavle. Emila a Natálii. A dnes jsme se tady sešli, aby jsme rozdělili 3 koloběžky mezi 3 výherce. Každá koloběžka je jiná a teďka je otázka, kdo z vás vyhraje jakou? Připravili jsme si pro vás vlastně soutěž o tu nejlepší koloběžku, o Viper 5 Pro v hodnotě 48 000 korun. Soutěž je velice jednoduchá. Ten, kdo ji najde, tak ten ji vyhrál. Je někde v okruhu 50 metrů. Tak, můžu na to zejít. Hledejte. Víš za něma. To jste moc daleko! To jste moc daleko! No Pavle, Emile, hledejte! Dobré. No hledej! Ale nemůžeš radit, ty nemůžeš radit. Já se jenom koukám. Hledejte, hledejte, někde tady je. To je zrovna prdel. A zas běží úplně někam jinam. Řekl bych, že kolem toho všichni chodíme. No, jo? Hledej, hledem! Pojď, pojď! Doleva, doprava, nahoru! Tak já si myslím, že budeme muset dát soutěžícím asi nějakou trošku nápovědu. Já bych řekl, že to je v něčem. Od Pavle, Emile, pojďte za náma! Dáme vám nápovědu! Emile! Emil už tam je někde v dole. Jelikož žádný ze soutěžících koloběžku nenašel, tak musíme dát nápovědu. Tak nic, tak konec. Dobré, budeme vám muset dát nápovědu. Elektrická koloběžka je někde tímhle směrem. No ní. Hledejte, rychle, někdo ji najde. Přihořívá furt a už tmá, už zima. Ach jo. A máme vítěze! Čau, dobré, vyhrál. Děkuju. Tak, našel jsi. Jo. Tak a teď musíte najít klíče. A tu ti vyhrál si Viper 5 Pro. To bylo schované celou dobu tady ve Wartburgu. Je moje, ne, když je v mojím autě. Ne. Tibore, ty jsi měl ban. Tak. Co na ně říkáš? To je kráska. To je kráska, že? Tak, můžeš si mezi tím prohlídnout svoji koloběžku a já pro ostatní dva soutěžící mám poslední soutěž. Mezi Natálií a Emilem se rozhodne, kdo vyhraje Viper 5S. Tak, teď si dejte kamenušky papír. Ten, kdo vyhraje, tak vyhraje. Na 3 nebo na 1? Na 3. Dejte jim šanci, tak na 3. Kamenušky papír, teď! Tak Natálie, vyhrála jsi. Ne, na 3 jsme řekli. Ne, na 3, tak ještě jednou. Kamenušky papír, teď! 2-0. Počkejte, 3. Kamenušky papír, teď! Tak Natálie. Gratuluji Natálie, ty jsi vyhrála teda koloběžku Viper 5S, ta je tvoje. A pro tebe, Emile, mám poslední takovou soutěž. Jako nevím, jestli ti tu koloběžku dám nebo ne ještě, jo? Takže když řekneš, co říkám na jak zdravím lidi na začátku každého videa, tak ti dám poslední koloběžku. Máš na to 3 pokusy. Jak zdravím lidi? Začít na začátku každého videa. Říkám jedno slovo, no, prostě pozdrav jeden. A vy lidi? Máš takového? Ne. Ty pytle. Já jsem si myslel, že dojde k téhle situaci popravdě. No, tak netuším. Netušíš? Ahoj, jak se máš? Nebo? Dobrá, tak to bude muset střihnout. Říkám, když tak zdar lidi, jo? Zdar lidi, ne. Já jsem ještě jednou. Nespal, víš? Tak, Emile, a ty, pokud chceš Viper 5, tak budeš muset uhádnout, co říkám, jak zdravím lidi na začátku každého videa. Zdar lidi? No, přesně tak! Tak, dobře ty, tak. Máš to nasledované. Tak.
Gratulujeme všem výhercům našich třech elektrických koloběžek Viper 5, Viper 5S a Viper 5 Pro. Takže, Emile, vyhrál už si někdy něco a jaké jsou tvé první pocity? Nevyhrál a je to super. Myslíš, že jsme podvodníci, jak nám říkalo hodně lidí na Instagramu? Myslíš, ty že... nemyslím a oni tam jsou blbci jako na to. No, jasné. No, a, já mám koloběžku taky. Jako, až to stejně, až to dotočíme, tak asi vezmu zpátky, jo? Natálie, tady ti dám helmu. Tak, máš radost z výhry? Jo, jsem ráda, nic jsem nikdy nevyhrála, takže... Takže první pocity superové. Jo. Tak pecka. A těšíš se, se projedeš na koloběžce? Já mám největší radost, já na tom budu jezdit přece. Co je to ty? Já dobré, tak si jmen velmu. Tak si to užijte spolu, no, nebo ty jenom. Tvé pocity? Já jsem nadšený úplně nejvíc, tohle jsem si přesně přál, je to pecka, moc vám děkuju. Že jsi jí vysnil. Přesně. Takže nejlepší pocity, co si mohl mít dneska. Lepší to by to mohlo, opravdu. Byla to sranda hledat tu koloběžku? Byla to velká sranda, hodně mi to dalo zabrát, ale jsem šťastný, že jsem ji našel jako první. Ale popiš ten pocit, když jsi viděl v tom autě. No ten pocit byl úplně neskutečný, jsem tam to chtěl převrátit. Ten pocit mi nezaplacení. A teď na závěr jsme si ještě pro výherce připravili ještě poslední speciální dáreček a to je díky tady restauraci Harenda. Moc krát děkujeme. Děkujeme teďka moc. Všichni si můžeme sednout k jednomu stolu. Dáme si něco a nachalovat se. Objednejte si cokoliv chcete, sponzoruje nám to Harenda. Takže moc krát děkujeme. Tak my vám ještě jednou chceme moc poděkovat za Eco Vehicle. Znova. Za celý tým Eco Vehicle chceme všem zúčastněným poděkovat, že vás bylo tolik a nemusíte se bát, budou další soutěže. Bylo vás 1500 zúčastněných v téhle soutěži, moc krát vám tím děkujem a hlavně mám pro vás, všem vám dojde do e-mailu voucher na nákup jakékoliv elektrické koloběžky u nás v Eco Vehicle na 2000 korun, takže ho můžete určitě využít nebo dát někomu z rodiny nebo blízkých. A to se vyplatí. Tak a hlavně, pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Odběr. Koment. Koment taky. A rozklikněte zvoneček, aby se vám zobrazilo upozornění na další video. To bylo tedy pro dnešek vše a za Eco Vehicle Libor. A Hanka. Zdar. Taky.